Určitě pro mě bylo obtížné rozhodnout se, jestli mám do toho projektu jít nebo ne. Důležitým faktorem byl názor mého zaměstnavatele, jestli vůbec můžu do něčeho takového nastoupit, jestli mě pustí vlastně na ten rok. Ale řekněme, že stačilo se trošku rozhoupat k tomu, zatlačit na zaměstnavatele, domluvit se s nadací VIA, připravit kvalitní projekt a vyhrát samozřejmě. Cílem roku jinak je právě to, aby lidi, které nezisková organizace není schopna zaplatit, mohli pro tu organizaci pracovat. Ty služby, které třeba poskytuje můj zaměstnavatel, jsou tak drahé, že nezisková organizace nemá šanci vůbec něco takového získat. Takže myslím si, že tady ten cíl roku jinak je perfektně splněn právě tím, že z komerčního sektoru se dostávají lidi, kteří by do neziskového sektoru nešli. To, co připravujeme, to, co děláme, je konkrétní softwarová platforma, která bude umožňovat běžným lidem darovat vybrané neziskové organizaci nějaký finanční dar. Pro naplnění té ideje jsme začali vyrábět nějaké weby. Nejenom weby jako pro normální lidi na internetu, ale i nějaké aplikace jako software, který umožňuje neziskovce přes web se přihlásit a používat ten software tak, aniž by si musela něco instalovat na svůj počítač a starat se o ten software a tak dále. Takže všechno na webu, je toho hodně a zatím to vypadá, že to bude hodně pomáhat. Já bych vám tady nakreslil takový nákres toho, jak to vlastně funguje. Je dárce. Tam si můžete představit klidně i sebe. A tady dole je nějaká nezisková organizace. Snažili jsme se teda ošetřit v tom našem projektu cestu dárce směrem k té neziskové organizaci a momentálně teda poskytujeme dvě hlavní služby. Jedno se jmenuje Darujme.cz, druhá se jmenuje CRM pro neziskovky. Když bych to hodně zjednodušil, tak bych řekl, že CRM pro neziskové organizace znamená databáze dárců. To znamená, že údaje o svých kontaktech mám na jednom místě, můžu s nimi pracovat, můžu jim posílat nějaké maily, můžu ty maily přijímat, můžu si na ně posílat nějaké newslettery a dál s nimi pracovat. Dneska tady prázdno protože je sobota. Normálně je tady u každého stolu jeden člověk, se svým psem ideálně, takže určitě není tady takový klid jako dneska. Rozdíly existují mezi mou předchozí prací a prací pro nadaci VIA a jeden z nich je třeba, že nemusím chodit v obleku. Takže v tady tom bych to viděl hodně pozitivně. No tak jak bylo domluveno. Jo, budu s tím počítat. No, jdeme na Pankrác podívat se na moje bývalé pracoviště a uvidíte ten rozdíl prostředí neziskové organizace a komerční firmy. Teď jsme před budovou mého bývalého zaměstnavatele, kde jsem předtím několik let pracoval, než jsem se přesunul do nadace VIA. A asi už na první pohled vidíte trochu rozdíl. Určitě je pravda, že ten běžný provoz, v tom smyslu kancelář, lidi, projekty, tak je hodně jiný od toho, co jsem byl zvyklý. Ten faktor, který v nadaci VIA hodně působí, je ten, nejenom něco jakože udělat, dodat, připravit, aby to bylo všechno v pořádku, ale taky takový ten soft faktor v tom smyslu, že teda jestli to je dostatečně ekologické, jestli to naplňuje ty vize nadace VIA, jestli to baví ty lidi, kteří tady pracují. Takže to je pro mě velká inspirace v tom vidět ty lidi, kteří jdou po těch věcech ze svého přesvědčení. A je to na nich vidět a je potom to vidět na těch věcech. Takže to je určitě pro mě přínos. Mě to baví hodně. Je to perfektní zkušenost, dostat se do jiného prostředí, to určitě. Když jsem chtěl odejít vlastně na tady ten rok jinak, když jsem to řešil se svým bývalým zaměstnavatelem, tak nejdřív se všichni divili. Můj šéf mi řekl, že jsem byl vždycky divný, ale tohle je netušil. Ale ostatní kolegové říkali pak na závěr, že teda jako to je zajímavý a že by jako to zkusili rádi taky.